Takže čo ty se zkusíme, já jsme tady u top 6, točil jsem to před rokem, měl jsem trošku pauzu, já se omlouvám, ale tentokrát máme tady top 6 her, který si můžete zahrát s kamarády. Nevím na co čekat, takže se můžeme vrhnout na první hru. Stumble Guys. Je to hra na podobení Fall Guys, akorát, že tady ta hra se dá hrát jak na mobilu, tabletu či počítači. A je to hra, u které skáčete přes různé překážky, dá se hrát v multiplayer až 32 lidí. Doporučuji si ji zahrát a můžeme se vrhnout na další hru. Mak. Nebyl, jak by Češi mohli přečíst, Muck. Je to free to play survival hra, tady to, co vidíte na obrazovce, zrovna moje video, točili jsme z toho i video na můj kanál. Chtěl to zahrát, je to fakt sranda. A mám tady ještě jednu specialitku od vývojářů, který vytvořil tady tu hru. Tady tu hru silně doporučuji, když na tom Steamu zdarma, určitě si ji běžte stáhnout. Crab Game. Je to vlastně Squid Game, akorát v ní hrajete za takový trošku retardovanější postavičky. Je tam různých minihry, jako Red Light, Green Light, Baba, tag, je tam i Bomb Tag, jak máte bombu, je to něco jako Horká brambora, i taky v podstatě skákání po sklech, nebo lebo prostě skákání po takových kamenech. Jdu silně doporučuji, hráli jsme to s Nabonem, Lemon vydal i kanál na svůj Crab Game. A jdeme na čtvrtou hru. One Armored Cooking. Je to hra, ve které vaříte, a tady to zrovna má video, tak jo, to je jedno. Nevím, o jakých TV vyhážu, to se omlouvám. Je to free to play hra na Steamu, doporučuji si zahrát s kamarádem, je to strašná prdel, jestli máte více jak dva kamarády, což doufám, že všichni máte. A doporučuji si to fakt jako silně zahrát, je to fakt strašná sranda, když si to hrajete. Pro mě to byla strašná sranda stříhat i hrát, fakt doporučuji. A jdem na pátou hru a potom už bude poslední a docela jako speciální. Hide and Shriek. Je to hra, kde každý je neviditelný kostlivec a dává různý pasti na toho druhýho. Je to strašná sranda, jak vyděsit vašeho kamaráda, nebo naopak on vyděsí vás. Dáváte různý pastičky, sbíráte orby, abyste měli co nejvíc bodů, hraje se na 10 minut. Doporučuju to fakt hodně, je to strašná sranda. A poslední a ta speciální hra je Rec Room. Tahle hra je multiplayer pro kolik jenom chcete, máte svůj vlastní dům, můžete si ho vylepšovat, jde to hrát jak na VR, tak jak na počítači, jak i na telefonu. Je to fakt pecková hra, doporučuji to, já jsem, no spíš Lemon z toho točil také video na svůj YouTube kanál. Doufám, že se to líbilo, kdybyste chtěli dalších top 6 něčeho jiného, tak dejte vědět do komentářů a určitě to uvidím podle lajků a zhlédnutí a zatím čau čau.